Fando, zápas Teplicích, remíza 1-1, tvoje hodnocení tohoto soutkání? Těžký, no. První poločas jsme absolutně nezvládli. Nechali jsme si dát ještě takový hloupý gol. Ale furt si myslím, že jsme měli dost času na to, aby jsme to otočili, ale byli jsme jaloví dopředu, prostě nevytvořili jsme si kromě těch dvou penalt možná jednu, dvě šance a to je hrozně málo. My musíme být v takových zápasech daleko kvalitnější a dá se říct, že to rozhod důraz, protože to bylo asi jediný, v čem nás domácí mohli porazit a to se stalo, jako oni vyhráli každý osobní souboj a měli bychom se nad sebou hodně rychle zamyslet, protože tohle jsou přesně zápasy, který rozhodují o tom titulu a dva body prostě nám budou odsaď strašně chybět. Mik ve druhém poločase penaltu neproměnil, ty jsi byl úspěšný, bylo to velký nervy na hlavu si ten míč vzít, vzal jsi ho sám? Tak kdo jiný by si ho měl vzít? Prostě to je fotbal, Mik penaltu neproměnil, věřil si na ní, to se prostě stalo daleko, daleko lepším hráčům, než jsme my a bohužel, no. Dal jsi to na stejnou stranu, kde se neprosadil Mik, viděl jsi, měl jsi v hlavě to řešení? Jo, tak věděl jsem, že to chci kopnout sem, protože si myslím, že většinu svých penalt jsem kopnul na druhou stranu, takže jsem rád, že to vyšlo, ale ve finále je z toho jenom bod a to je prostě pro nás málo. Můžeme poděkovat fanouškům na závěr, kteří sem přijeli do Teplic s hojným počtu a hnali nás za vítězství. Naprosto neskutečný. Proto mě mrzí ten náš výkon, který byl takovej bezkrevnej, nebo jak to říct, prostě sem přijede mraky lidí, udělali fantastickou atmosféru, hnali nás za vyrovnáním, pak za druhým gólem a patří jim obrovský dík a smekám před nima klobouk, protože to, co dneska předvedli, bylo neskutečné.